Chceš trávit víc času s uměním, ale nemáš čas chodit do galerií nebo muzeí. I got you. Ráno máš určitě 10 minut na to si sednout, anebo večer. Zkrátka, pravděpodobně máš čas zaměnit scrollování s něčím jiným. Teď scrolluješ. Přečti si knížku, jestli se ti nechce tahat velká knížka do práce. Přečti nějaký časopis, spousta z nich je digitálních. Článek. Pusť si YouTubeový videjko, který vypráví nějaký příběh, anebo přímo kritiku teorií nebo dějin umění. Stáhni si apku Daily Art, která ti každý den nabízí nový umělecký dílo, novýho umělce, seznámí tě i s nějakými směry. Nebo pokud se víc pohybuješ, tak Art Collector, díky kterému se ti sčítají kroky. Čím víc kroků budeš mít, tím větší pravděpodobnost, že získáš nějaké známé dílo. Nebo méně známé, díky kterému se seznámíš s novými umělci. No a pokud máš třeba další tipy, jak se spojit s uměním každý den, tak mi je napiš. No ale jinak se uvidíme příště.